Pro lásku bych asi dala svému partnerovi volnost. I would set free for love. Upřímně, já bych asi pro lásku udělala úplně cokoliv, protože si myslím, že láska je v našich životech to nejdůležitější. Pro mě je láska můj manžel, má rodina a pro ně bych udělala všechno, co jim na očích vidím. Třeba bych skočila padákem z letadla, i když adrenalin nemám moc ráda. Pro lásku bych obětovala všechno. Podle mě je to nejkrásnější, co člověk může zažívat. Co bych udělala pro lásku? Chtěla bych být lepším člověkem. Být pro to druhého maximální oporou. A co byste pro lásku udělali vy?